Zkusme si, jak ovládáte dopravní předpisy. Je správné, že na tomto místě vozidla parkují? Za A, ne. Parkující vozidla nesplňují podmínku, že musí zůstat volný jízdní pruh aspoň 3 metry široký pro každý směr jízdy. Za B, ano, zde mohou vozidla zastavit i stát. Správná odpověď je za A. Při stání musí zůstat volný alespoň jeden jízdní pruh, široký nejméně 3 metry pro každý směr jízdy. Při zastavení musí zůstat volný alespoň jeden jízdní pruh, široký nejméně 3 metry pro oba směry jízdy.